Lidi, dneska si zahrajeme švarmu, tady je se mnou můj brácha Artur. Ahoj, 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 ahoj. A ještě tady budeme hrát s Alicí a jdeme prostě hrát švarmu. Tak pojď, jdeme na to. Jdeme na to. Tady, pojďte semka. Ne. Pojďte. Brachu. Tak, no tak, dobrý. Je, pipa. Šink. Arture, jak si dneska máš? Ale dobrý. Šink. Okay, to je můj mladší brácho, když tak jo. No nic, špinaci. Ne, to jako nejste. Jestli chcete, tak potom si mi můžete dát do friendu a můžeme hrát švarmu taky, jestli budete vůbec chtít. No nic. A tohle všechno taky je od nás. My jsme takový hodní, že... Tak, čus. A ty? Jo? On je, Já okay. jsem půjčku. O, tady. Alice, Bracho, pojď. Skip tutorial. OK, tak zavřírám, jo. Dívej, toto je do novýho updateu. Buďat. Šarmu? Já jsem viděl, jak se hejbal Tomasy. Že máme vypnout grill a hned odejít. Hej, Musíme nějakou music. a tam přijde takový nějaký pán, jako A že... potom, jestli se vám to bude líbit, tak můžeme zahrát taky švarmu, ale takovou tu ice cream, jakoby. A to bude lepší, podle mě. Jo, že se to změní. Čus. Tak. Ona kouká na iPhone. Vidíš? Jaká ta borka kouká na iPhone. Jo, je v pohodě, on v pohodě. To je to slavný. Rule 5. If a Já mám pohádky. Alice. Přikážíte. Jo, tam bylo. A bije to. Jo, ještě to brepsy. Co to je sakra za brepsy? PH, doctor's appointments, then Jaký TikTok? Zeta killing me. stand total 200. Ježiš, já se sám Paid by car. tady těch. Here you go. Finally, at least you don't around like the others. Jsem se lekl těch balonek. Jsem myslel, že to je nějaká příšera. Krvavá. Půlky, jak chodí. Pus, nadár. Where's your mother? Hej, ona tam tě. Come on, make it fast. Letičky, dneska jdeme na mého brachu prank. Můžete nás. No nic. No nic, Pačáňo, poj, Sigma boy. Bylo to dobrý, veď? Jsem udělal na vás prank, it's a prank. Hej, bracho, podívej se tam. Jsem já už zaplatil. To jsem já zaplatil a nechte to otevření, vy. Ten půl je neschopný. Co jsi udělal chybu, ty jsi fakt... Blablabla. Pojď. Dobré příšera, ale já jdu k němu.
Podívejte, jsem vedle něho. Hej. Pravda skočil. Hej. A teď mi skočil do hlavy. Bracha. Takže lidi, my se odpojujeme, tady toho Bankem boje necháme být. Scare all bush friends. Hmm. Hello. Zapněte to. Koukejte. Tohle jsem viděl na videu. Tohle týpka a ten koukne na kamery a hned. Ono to není v pohodě. A je, koukni se na ty kamery. Protože je úplně hnusnej. You closed the shutter right in my face. Není, když... On má červený oči. A dělá jumpscare. On dělá jumpscare. Nic jsem pro vás neudělal. Bude v pohodě. Tak to je fakt dobrý. Super, paráda. Já se teď začnu. Podívej se na mě, bracho. Není v pohodě. Tady. Když je to v pohodě. Je satka. No, je v pohodě úplně. Já dokud. Tak já nevím, co hrotíte. Bracho, co je tady napsaný? Bracho. Close the window and you don't when the server normal compass open in the To je z window. angličtiny. Jo, je. A proč furt zavíráš? Fakt taky. Ten týpek je fakt hnusný. No, ty jsi taky fakt blbec. Já? Ne, tam ten Bacon Boy. A on... Ale neudělali jsme chybu, tak já nevím. Bracho. Když tady přijde takovej muž, Nech tu. který je stejný jako za Wednesday, tam ten muž, tomu dá švarmu, on nepůjde na ten, Ale půjde za tady ke dveřím, viď? ne, on má takový, jako z Wednesday, a víš, co se stane? Co? Normálně se stane, že on půjde skoro z té zastávce a on nám hodí švarmu na to okno. Jo. A tak, Hej, počkej. tak to běžela ta lice. OK. Lidsko. Když tak tady tenhle Bacon Boy, ten není normální, jako. No Tak jsem mu zavřel. Je v pohodě. hej, kam? Víš co? A dneska je 14. Dneska je pátek. Nebo jakoby tady v té hře, jo. A 11:44. Potom ve 2 ráno by měl přijet ten majitel a... Ten inspektor. Jo, a budeme muset zasnout a jít ven. A vypnout kdy? Benky v boje. Fakt vůbec. Až tady půjde Koukej, tam je auto. Cos? Kámo, Nějaká koukejte černoška. se. A nemám je. Koukej, Luka. koukej. To jsou dvě. Hej, vypněte to. Sakra. Sakry. Doufám, že ten Banking Boy neudělá další chybu. Jinak se odpojíme a necháme tady toho Banking Boye.
Co děláš? Hele, tak, Fakt strašný. tak jdeme se odpojit. Máte, musíme to nějak vydržet. Jo, musíme to nějak vydržet. Hej, co? Tady byl ten týpek malý. Ukaž. No Hej, mě nic. se to taky ukázal. Ty v pohodě, zatím je tady. Fuj! Alice, koukni se na něj. Ahoj. V pohodě. Zavřite. Fuj! Fakt je hnusnej. Ten malý Chce otevřít. Ale musíš takhle před ním, protože jinak to otevřete. A tam půjde pak jelen. A ten poběží a on normálně na vás vystartuje. Doufám, že jsem nepůjde ten A když se to nebude. Zase jsem udělal prank na mého bráchu. Hej, co máš? Šláma, no. Máš nějaký problém? Já si koupím kameru. Za tebou, no. A tu teprve uvidíš GTA San Andreas. V pořádku. Tu vidíš GTA San Andreas, no? Jak se bojuje. To levá, pravá, je to k zemi, no. No, máš mu nějaký problém? Jo? A pojď, ne? A pojď? Co děláš ze sebe frajera? Pojď, já ti prosvědu. Hej, máš... Kam mi zdráš? Hej, ty má otevřenou pusu. Jo. Uřízlou. Tak dívej druhu. Koukej. Jo. Zavřete. Ale podívej se na něj. Není, on má tu. On má rozjíždělou pusu. Dívej. Tak jsem ti to ukázal. A ten Benkimbo je takovej chytrý, že dělá ze sebe blázince. Protože my jsme to museli natočit, nebo já to musím natočit, protože můj brácha sám to natočil. Tak, Hej, brácho. už je, no co? No, tak nic. Nevylezl. Nevylezl. Koukej, to jsem udělal já. Lava. Já už ho nemám. Ne, buď pohodě, to je v pohodě. Není. Já vím. Konečně. Brácho, já si propadnu. Byl nahoře, podívej se nahoru. A proč tady pořád tancuje? Nevím. Čekaj, jdu k němu. Ale musíš mi ukázat, kde pak je. Protože já už ho nevidím. Tam je? Jsme vedle něho? Chceš, dívej. Na něm. Hej, má se no problém. Čau. Tady je, když tak. Má bracho furt tu postavu. Hej, on to stavil. Benkin boy a já ne. Co? Co, Oli? Už jsem tady, já jsem byl u toho typka. Nebo Artur ho tam má furt. Teď dostal jumpscare. Arture, už si dostal jumpscare. Jo, takže už ho tam nemáš.
To jsem byl já. Zažiju se. OK. Proč nejde na žádnej náky? Mě nejde hýbat obrazovkou. Já jsem ti utratil všechny penízky. Ale Už nemáš ani korunu. víš, co se stalo? Jsi ty koupil, Arture. To jsem koupil já. Ale to je pro všechny. Proč? Tam nákupnata. Ale my na tebe chvilku počkáme, jo? Hello. Hello, hello. Co tam je? Nic. Dobrý den, dobrý den. Dobrý, hej, zkusíme to dohrát. Transforma. Please. Jo. Ale tady je jako všechno v pohodě, jako. Ty si nemůžeš otevřít sama? Dobrý. Kurce, po tady žádný zákazník. A já čekám u dveří a již tak mi někdo otevříte. Hej, nechtěla hovínko. Já ne. Já ne. Já nejím hovínka. Hej, klidně. Kam to dám? Jsou kuřecinu věty, to je jenom kuřecí masičko. Akorát jsem to moc málo osolil, tak to je takový. To máš kurku, málku, rohlíčku, A proč nikdo nejde, tak ale to je fakt nějaký divný. Tak lidičky asi možná budu končit, protože když jak budeme pokračování, ale nikdo nejde, to je divný takový. No. OK, tak si mějte, tak čus.